Dnes se koná již několikátý ročník Dnu otevřených dveří na Přeštické střelnici. Co se zde dnes odehrává? Tak je to už třetí ročník, děláme to pro veřejnost, aby vlastně vůbec věděli, co se tady děje na střelnici. Všichni můžou přijít a vystřelit si ze zbraní, které jsou tady zapůjčené. Je to vlastně všechno zdarma, platí se jenom náboje, které si každý vystřílí. A dále potřeba venku můžou děti střílet ze vzduchovek, z luku. Dneska tady máme několik zajímavostí. Je to kulomet UK-59, který byl zavedený, nebo dokonce ještě je v české armádě, předělen na samonabíjecí pušku. Potom je tu americká originál armádní zbraň M16A1 a další zajímavost, třeba Mauser, originál válečná puška z druhé světové války. Součástí dnešních otevřených dveří na Přeštické střelnici byla i prezentace zbraní policie České republiky. Jaké zbraně zde jsme mohli dnes vidět? Takže dnešní prezentace zbraní je ze sbírek policejního krajského ředitelství policie Plzeňského kraje, konkrétně odboru kriminalistické techniky a expertíz, kdy se jedná o zbraně, které byly zabaveny v rámci trestné činnosti a bylo tam vysloveno propadnutí věci ve prospěch státu. Máme tam vlastně v součástí našich sbírek jsou nejrůznější druhy zbraní. K nejčastějším dotazům patří třeba dotaz na útočnou pušku STG-44 německou z druhé světové války, ale i další zbraně. O které zbraně je největší zájem? Které zbraně si návštěvníci nejvíce půjčují? Tak velice oblíbené pušky jsou v dnešní době hodně zbraně na bázi AR-15, což jsou původně americké vojenské zbraně typu M16, akorát v civilních verzích. Dále spoustu návštěvníků zajímají odstřelovací pušky Remington 700 s optikou samozřejmě, které jsou taky ve výzbroji mnoha armád. Dále také zajímají krátké zbraně, máme tady v nabídce třeba zbraně od firmy Walter nebo od německé zbrojovky Heckler Koch a velice oblíbené taky vráži 45, tak jsou klony zbraně typu 1911. A my se těšíme na další ročník Dnu otevřených dveří v Přeštické střelnici.